Krásný dobrý večer, milí posluchači. Zdravím i tebe, Radku. Taky, mějte se. Ahoj. Zdravím i tebe, Nerune. Zdravím všechny. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme si popovídali blíže o vlastně prioritách metodologie a egregoru. Jak vlastně se na tyhle ty pojmy dívat a eventuálně používat, nebo co vlastně je pro nás použitelnější v praxi. A my jsme vlastně s Radkem byli v komunikaci od posledního povídání opravdě, že půjdeme vlastně do té metodologie, ale řekli jsme si, že tam vzniklo jako spoustu podnětů na tadyhle ještě obecnější diskuzi. Ty jsi připravil poznámky, tak tě poprosím o sdílení a je to tvoje. Díky. Takže je to vidět? Je to vidět. Na začátku určitě bych nechtěl to dát, jako já jsem tam právě dal ten otazník do toho versus. Jo? Ono to není versus. Jo? Je to prostě, jak ty jsi říkal, diskuze o určitých prioritách jednotlivých nás, že jo, tak dále. Čili jestli to můžu dát do té metodologie, to, co jsme říkali, tak do těch dvou různých pohledů azimutů. Samozřejmě těch může být vícero. Ano, přesně tak. Čili já to zase stahuju to k sobě a ke své představě, k čím bych asi měl přispět při budování vize. Takže to neznamená, že se jako jiných věcí neúčastním, ale mluvíme o těch prioritách, nebo jak to vnímáme z hlediska významnosti nebo něco takového. Čili z tohohle hlediska já v žádném případě nespochybňuju nutnost metodologie pro hledání cesty, čili úhlu azimutu k objektivní pravdě, akorát, že vnímám, že vize má samozřejmě své fáze, nebo tvorba a žití vize má své fáze, to znamená, že já vnímám, že existují určité elity, které šíří tu vizi a na základě i osobního příkladu, i svých argumentů a tak dále, přitahují ostatní lidi, kteří typově třeba nejsou příliš nebo primárně individualisté, ale rádi se přidávají k dobré věci a rádi žijí společně s komunitou nějakou vizi. A v tom hledisku, a to je ta naše bývalá diskuze, nebo respektive, že do jaký míry všichni potřebují každodenně pracovat, vlastně přijám každodenně, ale prostě mít to naučený, tu metodologickou cestu hledání té pravdy, čili není to otázka muset, nemuset, to jsem jenom chtěl říct, ale co je třeba pro někoho, může být pro každodenní život důležitější, jestli teda vnímat a být zapojen a vlastně vycházet z toho egregora, čili z té psychiky té komunity, která by měla být, která bývá, je a měla by být i nějakým způsobem společně vytvářená, nebo nejen společně, ale i těma elitama, a do jaký míry je významný prožití vize, anebo v té komunitě, která se snaží tu vizi šířit a rozvíjet, každodenně aplikovat tu metodologii. Je to srozumitelný? Jo, tak jsem to já myslel, čili nebylo to otázka binární, byla to otázka spíš míry těch jednotlivých věcí a v tomhle hledisku já vnímám, že ta míra pro mě priority egregora, vytváření egregora, který by podpořil tvorbu a šíření a žití vize, je z plošného hlediska důležitější než pro všechny skupiny, pro všechny lidi, aby znali a aplikovali každodenně metodologii hledání pravdy. Já ti rozumím, budu mít určitě spoustu doplnění a zpřesnění, ale rád bych dal prostor vlastně Nerunovi, jestli má nějaké doplňující otázky, nebo by to chtěl nějak okomentovat. V tuhle chvíli ne. Já budu pozorně poslouchat a pak se zapojím nějakými otázkami. Výborně, tak první vlastně zpřesnění, co tam vlastně říkáš, nebo zmiňoval
A věřím, že jste to možná tak nemyslel, jenom to tak řekl vlastně, že by měli všichni ovládat tu metodologii. Tady jak na to odpovídám, tak samozřejmě podle těch VARN a vůbec schopností jednotlivých lidí, tak víme, že každý tu metodologii by měl ovládat jenom v určitý míře, ne jakoby úplně. To je jenom takový doplnění. A pak, co se týče toho egregoru, tak tam vlastně já cítím to chápání vlastně, jak funguje, že to není jako nějaký zapnutí, vypnutí nebo použití, ale že vlastně to vytváření toho egregoru a to, aby vlastně ty lidi se na něj připojili, tak aby tohle vůbec se mohlo dít a my jsme to mohli nějakým způsobem řídit, tak na to je nezbytná ta metodologie. Takže ta metodologie je první krok k tomu, abys vůbec mohl efektivně ty egregory používat. Proto zase tě to vlastně odvádí zpátky k té metodologii. A tady jenom taková poslední poznámka, protože mně se to děje vlastně všude. Kdekoliv se začneš bavit vlastně na jakýmkoliv tématu a půjdeš hloubš a hloubš, tak vždycky skončíš u té metodologie jako tom jakoby klíči. Nebo tak se mi to zatím potvrzuje v každém tématu. Takže toliko asi takhle reakce. Jo. S tímhle tím já souhlasím, co jsi říkal, když se bavíme o tvůrcích té vize, nebo těch, co vytváří třeba základy, principy a rozšiřují toho egregora. Souhlasím. Jo, že tam je důležitá pro tyhle ty lidi, je důležitý použít a sladit si společně stejnou metodologii hledání pravdy. Jo? Ale z hlediska, protože a v tom jako ano, protože mluvíme o budování vize, mluvíme o šíření vize, ale já s tím souhlasím. A mně šlo spíš o to, že než člověk začne tu vizi, respektive tu psychiku toho kolektivu budovat, tak by si třeba měl popovídat s těma ostatníma kolegama, samozřejmě s využitím té metodologie, jaké atributy by se měly používat, aby se ten egregor začal rozvíjet tímhletím směrem účinně a efektivně. A já se potom k tomu detailu dostanu blíž, nebo to můžu vysvětlit, co v tím konkrétně ne, jak chcete. Super, tak do toho nebudu zabíhat, tak necháme ten prostor toho egregoru. A člověče, jak já jsem to teď navnímával a teď mi sem přišli, tak mě vypadlo, co jsem chtěl poznamenat, už to mám. To podstatný a kritický je, že ty vlastně říkáš, jo, je důležitý se na tom sladit. A já říkám, ne, není to důležitý, je to nezbytný. To je vlastně základní kámen. Jasně. A co je ještě důležitější, že to není, ta metodologie je, jak já jsem formuloval v tom slabikář života, má podle mýho spoustu základních kamenů, které jsou tam nezbytný a pak jsou nějaký, které se můžeme bavit, že jsou třeba, by byly, jak se tomu říká, jako volitelný nebo prostě prospěšný. A tohleto, dle mýho, je důležitý, jako si, když řekneme si, že to je ten svatý grál, tak vlastně tady o tom se potom bavit, protože to je podle mýho i to, co určuje ty atributy, který se potom podle mýho samovolně, ten egregor se vlastně jakoby vytváří samovolně tím, jak vlastně ta skupina se formuje, ladí a tak dál. Jo, takže, ale k tomu teda ty o tom dál přejdeš, takže asi je to teď tvé. Ještě abych to přiblížil, jestli teda to vidíme, vnímáme podobně, já si myslím, že třeba, protože teď pracuji na nějakým konceptu tvorby digitální příběhů a příběhu jako takový, že ono, vycházím z toho, tak vnímám egregora jako příběh jako takový se dělí na tematickou linku, dějovou linku, případně ty konflikty, zápletky a tak dále. Tematická linka je nějaký přesah. Co tím chci říct? Co chci, aby až si přečtou ten příběh, tak jaký by měli mít ty lidi poznání, pocit závěrečnej z té knihy a tak dále. A dějová linka jsou vlastně ty stavební kameny, který vlastně to vytváří. Jo, to znamená, že já to pak čtu, ten děj, že jo, a tak dále, a naplňuje mě to tu původní linku. To znamená třeba, když někdo chce, třeba řekne, napíšeme divadelní hru na nějaké téma, která nás dneska oslovilo,
a chceme, aby že umění nás má k něčemu vést, jo, nebo minimálně mít nějakou reakci emotivní nebo nějakou takovou, tak co vlastně tím chceme vyvolat. Tak to já vnímám, že je egregor, nebo bavení se o egregoru, a pak, jakým způsobem to budeme naplňovat, jakým způsobem to budeme tvořit, tak samozřejmě k tomu je nezbytná metodologie. Čili já bych řekl, tematická linka je egregor a nástroje a schopnosti, technologie, jak to psát, jak to dělat, je metodologie. Takhle to vnímám já, ale proto říkám, aby jsme si jasně, poslali. A já teď řeknu, že vlastně to mě vlastně zatím nic neřeklo. Musel bys doplnit, co myslíš, třeba to by mohla být ta tematická linka podle tebe v té metafoře. V našem případě. No jasně, co? Jo. No, že třeba to, když jsme se bavili o té gnozi a o tom, že ta nová vize by měla umožňovat těm, nazvu to probuzeným lidem, více teda směrovat vlastně k tomu zdroji, stávat se žít a upřednostňovat v sobě a snažit se o to být lepším člověkem, že jo, to zná, nechci zabíhat do nějakých jako náboženských nebo duchovních principů nirvány a tak dále, ale že jsou současný problémy našeho západního civilizačního okruhu, ale i když jsem třeba od Ustinova čet nějakou toho nového člověka, že jo, kde on kritizoval nebo popisoval, že největší chybou toho ruského bolševismu, sovětského pokusu nebo něco takového, bylo, že oni tam právě tu linku toho jakoby Boha vytěsnili. To znamená, že není to o definování Boha, který to je a tak dále, ale když se bavíme o těch lidských hodnotách, o tom chtít být lepším člověkem z hlediska lidských vlastností, tak toto by měl být jeden ze základů řešení současného problému tím, že ta vize bude právě zaměřená na tohle. Čili to je jako tematická linka, ten přesah. To já ti rozumím a za prvý nerozumím tomu, jak to má jako souvislost s tím egregorem nebo budování toho egregoru a za druhý, tohle to mám i ve slabikáři života, že jo, jak v tom vlastně smyslu života, tak v podstatě i v definici, že jo, z Boha, jazyka života a tak dále. Takže... Kdy to nemáš jako... Já jestli můžu ještě zkusit doplnit, to jsem jako vypomenul konkrétně a teoreticky, co si myslím, že vlastně ty tady se snažíš jakoby něco podle mýho vytěsnit z nějaký množiny, co je vlastně furt v té metodologie a vlastně chceš to pasovat do toho egregoru z nějakého důvodu, já vlastně nevím doteďka proč. A právě hledám se to těma doplňujícíma otázkama, takže jestli je otázka, jestli vlastně máš ještě něco, proč vlastně si myslíš, že tohle je takhle vlastně jako vedlejší množina? No, ten první důvod je, jak jsme si říkali, že to mě víc zajímá, jo, na té svojí práci mě tohle víc zajímá, proto to jako z hlediska mýho víc vyzdvihuju. A druhý důvod je, že vzhledem k tomu, že ctíme, že pravda je objektivní veličina nezávislá na nás a my se k ní z různých úhlů a z různých azimutů přibližujeme, tak je dobré, aby se sdružovali pod tou vizí lidi, kteří to vidí podobně. Jo, svůj život, realitu. To je samozřejmě na to, co shodujeme, ne? Ale to je právě egregor, že jo? Že existují různý egregory a ty, co se združují do stejné psychiky komunity, tak ty pak na to koukají podobně. To znamená, ale... že... No, jo. Ano. Jasně, ale ty tady podle mýho mícháme hrušky s jabkama a asi bych byl potom rád, kdyby to zkusil třeba nějak Nerum shrnout, dokumentovat, jak on to chápe nebo jak by to doplnil svými slovama, kdy ty vlastně popisuješ to, že prostě existují, každá skupina má nějaký jako egregor, který se prostě projevuje. A každý ten egregor má nějaký výhody, nevýhody, nebo dejme tomu nějakou přesnost nebo kvalitu, která, a my se snažíme formovat ten egregor, aby byl vlastně co nejkvalitnější
A to znamená, že musí mít ty atributy, které podle mého definuje ta metodologie jako taková, jak říkám, metodologie v poznání a tvořivosti, je to v koncepci společné bezpečnosti, já to formuluji slabikáři života. A i tady toho je součástí právě ten jazyk života, žití podle svědomí, Bůh jakožto nejvyšší, hierarchicky nejvyšší řízení, když to vezmu terminologii koncepce společné bezpečnosti. A tohle jsou všechno jako takový balíček, vlastně popisuje to ideálně slovo kultura, což je vlastně veškerý ten informační balíček, který se nepředává geneticky. A tohle vlastně ten egregor ideálně, když se potom většinově přelíne do té kultury, tak to je ten cíl. A to vidíme podobně a já chápu, že ty kladeš důraz tady na tu věc, což se klidně v tom můžem hrabat, ale já se snažím jenom poukázat na to, že vlastně tím, že potom v realitě se to dá popsat, že to má nějaký egregor, tak to ale neznamená, že my teď se musíme pobavit na té metodologii, to znamená, jaký tyhle ty věci definovat by tam měly být a klidně pojďme se bavit o tom smyslu života, definice Boha, jazyka života, jaký tyhle ty principy ty považuješ, že vlastně by ten gnostik, vlastně, nebo ta pravda, to světlo poznání by mělo uznávat. Už tomu rozumím, čo máme vlastně jako nějaký diskuzní téma, nebo nás něco vybruje, že o tom diskutujeme. První věc je, že trošku nerozumím tomu, že říkáš, že má být co nejlepší, jo, protože přirozeně někdo bude vidět jiný úhel pohledu, že je lepší z jeho osobních hledisek a tak dále, že třeba, já nevím, Bůh pro něj není ta největší. Za první to není moje zkušenost a za druhý, jak jsem ti už říkal u toho, tam můžou být klidně vypsané 3-4 možnosti a prioritizovaný nebo řečený, tadyhle ty lidi to vidí takhle, tady takhle a tam nemusí být jenom jedno řešení. Naopak, pokud budou dávat smysl více těch řešení, protože každý přesně je pro člověka s jiným důrazem nebo eventuálně s jiným stupněm poznání, tak naopak to je vítáno a dokonce to je žádoucí. Protože proto potom to bude ještě srozumitelnější, že uvidíme na jednom místě ty různý azimuty a z toho rychleji se člověk bude dokázat jako poučit. Takže mluvíme podle mého stejnými slovy, respektive já ti rozumím a snažím se ujkutit. Já nevím, já v tomhleto, já nechci, aby jsme to, jako, protože to lidi vůbec nemusí ta diskuze třeba zavnímat, protože nevědí přesně, o čem se bavíme. Já třeba myslím, že ten, kdo chce zahrnout co největší počet azimutů, tak je to pak tak rozplizlý, že to vlastně neosloví nikoho, jo? Takový ten kompromis nebo nejmenší společný jmenovatel. Samozřejmě smysluplných. Ale pojďme nechat Nruna, jestli by to zase klidně nemusí, jako když nebude chtít, ale teď jsme vlastně nakousli téma docela široce, už si myslím, že jsme zopakovali i dvakrát některé věci, tak by mě zajímalo, jak to vnímá. Asi bych se začal taky opakovat, tak jak u vás. Já to vnímám prostě tak, že ten egregor už vzniknul jenom tím, že se třeba teďkom bavíme, už jenom tím, že nad tím přemýšlíme, už jenom tím, že jako vysíláme nějaký signál. Takže egregor už jakože vzniknul. Teď je jenom otázka, co je vlastně náplní jako toho egregora. To je to, jak teda nad tím životem přemýšlíme, co je správně, co špatně, co je dobře. No jasně, ale jo. A takhle. To jsou jako ty atributy toho, co teda chceme, jako, nebo tak nějak to vnímám já, co by se mělo vysílat mezi ty lidi. Už jenom to jako chovat to tak, jednat tak, myslet tak a tím se to bude šířit mezi ty lidi. Takhle vnímám já ten egregor. Ale jsou to jako stavební kameny toho celého způsobu života. Jak to jakože vnímám já. A asi ty stavební kameny jsou jakože důležitý, aby ty ostatní pochopili, o čem to vlastně je. Že je dobrý žít tak a tak, že to je dobře, to je špatně. A jak k tomu jakože dospět, jak to v tom vidět. Tohle mám na mysli, že jako, že to není živelný, nebo že to není úplně volný, že každý, kdo přijde, tak protože jak, přesně jak jsi teď říkal, že jakoby ten egregor se samozřejmě tvoří, že jo, samozřejmě o tom diskutujeme, ale že by to mělo být nějaký cílený, smysluplný, aby se některý lidi metodologický a nevkládali tam svoji představu jenom proto, jo, protože je řada lidí, kteří se ti připojí do skupiny v podstatě s cílem Radku, promiň, já tady do toho musím skočit, samozřejmě
A proto je tady ta metodologie poznání a tvořivosti, proto máme, že jo, pravidla diskuze, proto jsme se minule bavili nad pravdou, nad dialogem, takže samozřejmě kdokoliv, kdo se bude diskutovat, přesvědčovat nebo jen tak žvanit, tak není přínosem a naopak ten egregor rozbíjí, což je další důležitá věc, která je jako taková jako skrytá, že vlastně všechny ty procesy mají co nejvíc lidí hlavně, ale přitom to je vlastně to, co je ničí. My potřebujeme ty, kteří chápou tadyhle z toho, že by tam nemělo se žvanit, nemělo by se opakovat to, co už bylo několikrát řečeno a tak dál, a Nerun se hlásil. No možná ještě myšlenka, jak teď, jak jsem se zabral do toho čtení víc a víc, začínám samozřejmě mít i pocit, že se to jakože opakuje, což je pro mě možná dobře, že jako navnímám ty věci z různých úhlů pohledu, ale je to pořád to samý, ale mě to umožňuje potom při šíření, jakože když se s někým bavím, jsem schopen to líp popsat. Nebo že najednou to, co on povídá, tak já jsem schopen na to vstáhnout to KSB, když to hodně zjednoduším, a tím jsem schopen jako lépe to téma popsat nebo lépe tomu člověku jako předat něco, co já jsem začal vnímat před tím rokem, co nějakým způsobem ovlivňuje můj život, vidím to v tom, a tím, čím víc nad tím jako přemýšlím, i skrze tyhle debaty jsem schopen to předávat dál, což já vnímám jako to, že zvětšuju sílu toho egregoru už jenom tím, že vlastně jsem schopen ty věci lépe popsat. Tím, že mám širší pojmosloví, tím, že chápu ty víc těch souvislostí. A to vnímám jako zesílení toho egregora. Já bych řekl, že se třeba zahušťuje se ta mozaika, že jo, toho. Že tím, že vlastně ano. O tom diskutujeme, protože ano. Jako v momentě, kdy o tom diskutujeme, tak nějaké pnutí tam ještě je, jo? Ještě tam jsou některé nedorozumění, které nás k tomu vracejí. Jo, je to přirozená věc. V momentě, kdy už je všechno vytvořené. A jaký? No pokud tam jsou, já nevím. Vytáhnout. Ne, to já právě nevím, že se, jo, k tomu furt vracíme. Jsme asi na ně ještě nepřišli. Nebo nemáme ty slova, to, co říká ten Jarda Dušek, dokud my nebudeme mít přesně vnímat všichni stejně, když použijeme nějaké slovo, tak ten druhý ho vnímá stejně, tak nám tam bude furt rezonovat nějaký kal prostě v tom víně. No jasně. A já právě vnímám to, co říkáš, a právě že proto, že vnímám, nebo vnímal jsem teda, pak jsem to vysvětlil, teď mi přišlo, že i Nerun to krásně doplnil, takže to je jasnější, že jo? Tak to považuji za to čištění. A právě protože jsem to vnímal, tak jsem to hned čistil a vytahoval a říkal jsem si, že tam to bylo jako nedorozumění, teď jsme se dorozuměli. A ty říkáš, že tam ještě něco cítíš, tak jsem myslel, že to tam je jakoby pocitově zatím. Ale co jsem chtěl dodat, že vlastně by mohlo být i zajímavý, pokud teda ještě těch lidí nechám povídat, vlastně tam ty podněty a ty reakce si vlastně i projít, protože to je taky taková vlastně ta metodologie, jak to vlastně svižně projít a podívat se vlastně, jak každý člověk jakoby přemýšlí. Myslíš ten text, co jsem teď... Aha, tak já už jsem ho zase zrušil sdílení. To mě přišlo jenom jako dobrý podnět jako na potom, kdybys jako teď měl ještě nějakou myšlenku, co chceš rozvíjet, ale myslím si, že Nerun to krásně jakoby doplnil, že co ten vlastně egregor je, jak se jako tvoří, protože to je taky důležitý, že vlastně dokud máme nějaký mlhavý představy o něčem, tak pak se s tím blbě jakoby pracuje. A teďkon vlastně jsme si říkali, že ta metodologie, ty základní stavební kameny jsou důležitý a k těm bych to vlastně chtěl směřovat, tak uvidíme, jestli třeba z toho něco nám i vypadne. Ne, ale s tím jako, já souhlasím, já to beru jako, že ty stavební kameny toho egregora samozřejmě, že mají být na základě pravdy, praxe a tak dále, prostě těch a míry a kvality a tak, čili ano, ale já jsem je měl na mysli, no, že vlastně, že v případě, že si je budeme uvědomovat, cíleně budeme nacházet, diskutovat o nich, taky vlastně budeme stavět. Svým způsobem si myslím, že je to diskuze mezi vejce a slepice, jo? Co je dřív a co je důležitější. Jo? Aspoň já z toho mám takovýhle pocit. Takže to není podstatný. Že z toho máš takový pocit a já jsem říkal, že z toho podle mýho máš takový pocit, že jsi uměle jenom sám v mysli vytvořil dvě množiny, které jsou ve skutečnosti jedna a prolínají se, že jsou vlastně ze stejného šuplíku. Takže to není vlastně si tohle nebo no tohle, protože to je vlastně obojí, ale možná, že se pletu. Jo. Jít, jo, jo, jo.
Jo, že vlastně ty stavební kameny a mimochodem, jak jsi říkal, hledat je, ano, já 5 let to natáčení, veškeré věci, co dělám, tak vlastně všechno směřuje tady k tomu, co ty popisuješ. Pojďme se naučit, co nejlépe je hledat a formulovat. A samozřejmě, že teď v nějakém nastavení formulujeme něco, za 10 let bude to úplně něco jiného a ta rychlost nebo efektivita se bude taky zvětšovat, pokud půjdeme správným směrem. Tak jenom vlastně jo. Pojďme takhle. Si to vyzkoušet na tom textu. Jasně, dobře. Já jenom k tomu chci říct, že to je možná zase problém jako mýho vědeckého přístupu, že, který nějakým způsobem díky svému způsobu života mám, že já vnímám, že metodologie má být obecná, to znamená, že ta má být prostě použitelná na cokoliv, na jakýkoliv egregora a tak dále. A stavební kameny vize, kterou já chci budovat, tak ta má být konkrétní. Jo, ano, aplikovaná metodologie, ta teorie, ta metoda, ano, ale už tato už je konkrétní, to už je konkrétní stavební kamen. Tak, no jasně, ale podle toho, jak máš kvalitní metodologii, tak takový produkuješ stavební kameny. Takže zase jsme u té metodologie, že jo? A ono, aby si ji mohl trénovat, tak na něčem ji musíš trénovat a nejlepší je to trénovat na tom, co budeš potřebovat nejdřív, co jsou ty základní stavební kameny. Pokud je ta metodologie kvalitní, tak ji může použít i protivník, který trvá na úplně opačných, zrcadlově opačných principech a stavebních kamenech a chce mít vizi úplně opačnou. Jo, ale použije stejnou metodologii. Tohle je docela zajímavý tvrzení, to si poznamenám a nechal bych to na příště. Jo. Tak já nevím, jestli to chceš nějak projet, jak jsem říkal. Tu jedničku už jsme vlastně řešili, jo. Že jo, tak bych projel jenom tu dvojku. Ta dvojka, jo. Kdy já jsem tomu vlastně neporozuměl, jo, že tadyhle ta formulace toho výroku a ve mně vlastně evokuje, že za těma slovama máš asi jiný obrazy. Aha, mm-hmm. Takže proto jsem položil ty doplňující otázky. Je. No, že to je ten že současný, nebo respektive, když vezmu historie jednotlivých, tak jak mi známý, jednotlivý civilizační okruhy, tak právě všechny byly z hlediska ty historický, který já vnímám, tak byly více kolektivní. To znamená, že tam byla vnímání, že ta rodina, kmen, rod, nebo já nevím, město, jsou důležitější, než je ten můj osobní zájem, taková ta lidi pšenice a lidi rýže, že jo, prostě lidi pšenice jsou víc individuální. No jasně, to je kolektivismus, to nemusíme rozebírat, spíš nerozumím tomu světonázorem zcela individuální. Jak to jako jsou, nebo proč to jako zmínil, nebo koho ti myslíš, nebo to skoro vypadalo jako by, že tou metodologií budeme docházet k lidem světonázorem zcela individuální, tak jsi to myslel, nebo? Ono, teď už je to výstřih, který ty jsi vlastně vzal a na něj jsi zeptal, čili já teď musím přemýšlet, jaký byl kontext. No, když mám celou tu větu, že jo, ale doposud nebylo v žádném nám známém civilizačním okruhu vyzkoušeno, jak by se chovali jednotlivci, kdyby byli světonázorem zcela individuální. Tak, to znamená, že kdyby, tím jsem myslel, že každý bude při jakékoliv společné diskuzi individuálně používat metodologii, o které se mluvíme, to znamená, že každý by říkal, podívej se z mýho úhlu pohledu, když použiju prostě metodologii praxe, tak tohle má stejnou hodnotu, a nebo respektive já se snažím za každou cenu najít svůj vlastní postup. Jo? To ti vůbec nerozumím, co to má být, jako to má. To, jako mě to nedává vůbec jako smysl, jo, tohle to, za prvý, metodologie je třeba jako příklad matematika. A to jako by si říkal, že tyjo, když se ty lidi všichni naučí tu matematiku jako individuálně, tak pak když jako přijdou, tak se každý bude snažit prosazovat jako tu svoji matematiku. Ne, matematika z mýho hlediska je jeden z příkladů, jak realitu tvrdě zgeneralizuješ na dopředu námi dohodnutá pravidla. Právě, že matematika, nejde použít matematiku na jakýkoliv životní úděl nebo úkaz nebo situaci, nejde k ní přistupovat matematicky. Například jeden z těch příkladů byla z mýho hlediska projekt Manhattan,
kde prostě tam byli všichni velice geniální lidi, všichni používali matematiku a matematický a vědecký přístupy, ale nikdo tam neřekl, počkejte, v této fázi poznání já odmítám toto poznání dál rozvíjet, protože metodologie by samozřejmě přirozeně ti spěla k tomu, že by si měl hledat poznání a měl by si chtít ověřit sílu atomové energie. A tam se nikdo nezastavil, neřekl, pánové, tady jsme, jako dáváme lidem, kteří toto nectějí, ohromnou sílu, kterou samozřejmě ty vojáci použili. Jo, prostě já tvrdím, že kdyby tam byli někteří by používali Bhagavad-gýtu. Já ti naprosto rozumím, nechám asi zakomentovat Neruna. Já řeknu jenom, že dle mého je to argumentační faul, že to vůbec principiálně nesouvisí. Ale pojď Nerune, pak to dokumentuju. Bych si spíš jenom dodal, pokud by tam vůbec takovýhle člověk byl, tak už by byl hned na začátku toho celého projektu jako odstraněn, protože takovýhleho člověka by tam ani vlastně nechtěli. Jo, ten projekt vznikal za nějakým účelem a tam ty lidi museli prostě být stejným způsobem nastavený. Takhle to funguje podle mého. A do toho bych se nepouštěl, protože to odbíháme podle mého od tématu, protože já jsem říkal použití matematiky na úlohu a ty jsi to vzal, jako to nemůžeš použít na každý příklad v životě. A to vůbec nebyl cíl toho, proč jsem vysvětloval. Já jsem to používal úplně jinou, na jiný jakoby téma nebo princip jsem se zaměřoval, jo. Samozřejmě, že když to takhle vezmu, takhle bych mohl vzít cokoliv, jakože to nemůžu použít na jakýkoliv příklad v životě. A já když tam doplním jenom jedno slovní spojení, můžu to použít na jakýkoliv příklad v životě, ale s určitou přesností, což znamená s určitou odchylkou, to ano. A tam se nemyslí, vy tam říkal s tím mravní věci, ty s tím nesouvisí a souhlasím, že jsou důležitý, ale myslím tím, že máš prostě nějaký zadání, nějaký úkol a pokud člověk bude používat metodologie matematiky, tak každý ten člověk dojde ke stejnému výsledku. Možná použijou i jiný metody, jiný, jakoby, jak to říct, cesty, ale výsledek bude vždycky stejný. A tohle je ten hlavní a základní princip metodologie, kdy vůbec se nemyslí, že všichni budou jak přes kopírák stejný a docházet k jiným výsledkům. A naopak, tím, že budou používat tu metodologii principálně správně, tak každý bude i jinou cestou, ale budou docházet přibližně ke stejným výsledkům, protože jak jsme si říkali, tak ta pravda je zjednodušící. Takže naopak se nebude vytvářet čím dál tím víc jednotlivých pohledů, jako je to dneska, jak se kalí ten pomyslný pohár poznání díky tadyhle tomu. Ale budou vznikat čím dál tím čistší vlastně ty poháry poznání. Takže se budou čím dál tím víc slévat lidí, protože to uvidí, protože tam budou větší, jako víc lidí příkladem a budou používat lépe metodologie, takže nejenom, že budou lépe osvojovat, ale dokážou to i lépe předávat, i lépe působit, i dřív vědět, komu tu energii věnovat, komu nevěnovat. A to se najednou všechno začne násobit a to, takže tohle to je ta metodologie a teď tak cítím, jak úplně jsem tomu dal tu důležitost, takže to možná nebylo teď úplně ze srdce a nevím, se hlásil chviličku, tak. To byla asi moje druhá poznámka zpátky k té větě, jak by se chovali jednotlivci, kdyby byli světonázorem zcela individuální, když to od toho začnou tu matiku, ale ty už to teď neřekl. Když by všichni uměli matematiku, tak se pravděpodobně nenajde člověk, který by řekl, že 2 a 2 není 4. Ale v dnešní době můžeme vidět, že třeba někdo je schopen přijít a říct 2 a 2 je 5, protože nezná tu matematiku a tady bych mohl rozvířit třeba to teď ty poslední hovory o té ploché zemi. Jo, kdyby všichni znali nějakým způsobem fyziku v dokonalý míře, dostateční míře, ne dokonalý, dostateční míře, tak by asi nepřicházeli s tímhle s tím názorem. Ano, ale já to v tom, jako proč já jsem zareagoval tím Manhattanem, tak to bylo asi proto, že já si právě myslím, že matematika nebyla, nebo já si myslím, že matematika není dobrý příklad. Jo, protože právě já si naopak myslím, že matematika je příkladem toho, kdy mi nevadí, že 95% vesmíru my neumíme směřit, spočítat a tak dále na základě matematických principů poznat, tak tvrdíme, že to je černá hmota a jsme s tím spokojeni. Jo, že ta matematika není dobrý příklad, jako že by tohle měla být metodologie. Jako jenom čistě pocitově, jo, jako že kdybyste řekli, jako
A i ten vědecký přístup. Jo, prostě západní civilizace upřednostnila vědecký přístup a to, co neumím změřit, to, co neumím zvážit, to, co... A my máme smysly omezené, že jo, a naše přístroje fungující na newtonovské fyzice jsou omezené, tak spoustu věcí nevidíme a nevnímáme jako důležité. A to jsem chtěl říct tím projektem Manhattan, protože když se k tomu znovu vrátím, naopak Richard P. Feynman, jestli jste ho četli, ty jeho knihy, tak právě, že on s tím ten problém měl, že vlastně on se nezastavil, že ho to nenapadlo, že by měl by říct Bohrovi, protože to byly vlastně, většina těchto lidí byly svým způsobem naivní děti. To nebylo jako, že by věděli, teď vyrábíme zbraň. Že? Oni právě byli zneužiti jako děti, kterým milovali teoretickou fyziku, tak vlastně oni si hráli, vyvíjeli, bavila je vývoj, bavilo je prostě přicházet na nové věci a důkazy, experimenty a byli zneužitý. A neměli tam ten korektiv právě toho emocí, lidských vlastností a tak. Jak říkám znova, to nesouvisí, nebudu se hlásí. Já jsem to chtěl jenom vysvětlit, proč jsem to, že to jsem to nepovozoval za faul, protože jsem to chtěl právě na tomhle ukázat jako příklad. Ne, to já chápu. Matematika není přesný příklad metody. Znova nesouhlasím a klidně můžeš ještě potom dodat, můžeš si zatím zamyslet, jakou teda jinou metodologii znáš, protože já kromě koncepce společné bezpečnosti, respektive dostatečně všeobecné teorie řízení a matematiky, žádnou jinou metodologii neznám. Takže to je první věc. A druhá věc, to, co ty popisuješ, tak já s tím souhlasím, s tím mravním aspektem a s tím vlastně přesahem, což podle mýho ta metodologie poznání a tvořivosti obsahuje, ale to neplatí podle mýho na tu matematiku, kde souhlasím, že je tam nějaký zobecnění, takže nějaký umrtvení, tak jako třeba v anglickém jazyku, kde to je prostě vidět taky, ale spíš si popisoval ten vědecký přístup, který je ještě jakoby víc specifický tadyhle s těma omezeníma, o kterých si jako mluvil, který vlastně osvětluje ten projekt ten dokonal. Na toto souhlasí a tu metaforu souhlasím a aspoň já teda říkám, že to takhle vnímám. Ale tu matematiku, tam tyhle ty roviny, jako v tom vědeckém přístupu, co máš, tak ty tam jako nevidím. Tam prostě je to nástroj, který ano, může každý používat podle toho svědomí nebo vědomí, ale to podstatné a hlavní je, že prostě mám násadu nástrojů, který když použiju, tak dojdu k výsledku a kdokoliv jiný dojde k tomu výsledku stejnému. To je pro mě to hlavní gro té metodologie. A Nerun chtěl něco dodat? A teď už asi ne. Já bych asi odbíhal už od tématu, což nechci. No, protože principiálně u toho Manhattan to prostě vidím tak, že ty matematici, ty fyzici řešili nějaký problém, ten problém vyřešili a vyřešili ho všichni svorně, protože používali stejné metody. Ta druhá věc k tomu je ta morálka, nebo ta mravnost toho, že teda vyřešili nějaký problém, fyzikální problém, který mohl sloužit lidstvu, který pravděpodobně, nebo který teď slouží lidstvu, ale jako vždycky nejdřív je to stejně použito k výrobě nějaký zbraní. To znamená, že oni řešili problém, který pro lidstvo prostě vyřešit se musel, dřív nebo později, aby sloužil lidstvu, ale to, že byl v první fázi zneužitej, tak to oni už nad tím nepřemýšleli. Což si myslím, že jako nic proti ničemu, ale kdyby každý používal jinou fyziku, tak k tomu cíli nikdy nedospěli. Nikdy by ty vzorce nespočítali, nikdy by nedošli ke stejnému cíli, což ta matematika, ta fyzika jako nástroj sloužil k tomu cíli, oni k němu došli, a že to bylo zneužito, to už je druhá věc. Ne? To už je zase jako pochopení toho, co jak teda naložit. Jo? Vyrobím jak teda, pánové, jak teda vysvětlíte boj 20. století, kdy všichni používali, jak vy říkáte, ty matematické postupy, kdy všichni, pokud by používali stejné zákony, tak dojdou ke stejným výsledkům, ale přitom se 50 let odmítala a bagatelizovala existence kvantové fyziky, protože stavěla ty právě ty zákony, o kterých vy mluvíte, že když je použiju, tak dojdu ke stejnému výsledku, tak je stavěla na hlavu a proto je byly, aktivně newtonovskýma a einsteinovskýma matematikama odmítání, bagatelizování, ty lidi byli vyhazovaní z práce a tak dále, protože Einstein řekl, Bůh kosky nehraje, že jo. Jak to teda vysvětlíte? Velice jednoduše, protože tady zase mixuješ metodologii s matematikou. My jsme předtím použili jenom příklad toho, aby jsme vykreslili nějakou část
nebo nějakou, vlastně nějaký azimut nasvítili toho, té metodologie, jak jako vnímáme, a říkám, ta matematika klidně popíše. Ale aby ten svět fungoval, tak musí používat celou tu metodologii, co znamená včetně sebereflexe, intuice, rozklíčování vzorců, toho světla poznání, jako znalosti předků a tak dál. A to je to, proč to formujeme. A pak to podle mýho bude fungovat, možná ne, možná tam ještě něco bude fungovat. Takže tahle otázka směřuje k tomu, že nám chceš ukázat, že to je nějak jinak, a já se rád podívám jak, takže by mě zajímalo, jak jsem ti se ptal, co teda ty považuješ za metodologii, aby jsme mohli navnímat, jako co za tím slovem máš, protože tam za ním můžeš být něco jiného, už si asi navnímal, jak to vnímáme my, z Nerune minimálně, a teď pojďme se podívat na tu druhou stranu, jak to teda já vnímáš. Ještě bych to chtěl ukončit, já právě jako mám pochyby o tom, kdy ty si řekl, že jedinou metodu, správnou metodologii vidím matematiku, protože já právě tu matematiku, já jsem proto reagoval, že matematiku nevidím jako příklad, že vidím jako špatný příklad právě. Tam to došlo v západní civilizaci. To já jsem ti porozuměl, ale ty kultury užívali taky a nedošli ke stejným zrůdným výsledkům, jako jsme my. To je, proto říkám, nepoužívej matematiku jako příklad. Matematika je jeden díleček z 10 000 dílečků v metodologii poznání a tvořivosti. A zrovna je to ten jediný díleček, o kterým vím, který zná většina lidí a dokážu na těch principech poukázat, právě tu opakovatelnost těch postupů a docházení ke stejnému výsledku. Proto jsem to jenom použil a to vůbec neznamená, že tím tvrdím, že ten, kdo bude používat matematiku, takže se bude celý svět zelenat. Takže vůbec ani by mě jako nenapadlo to jako, že to někdo bude jako zkoušet tím argumentem. Ale zkus jenom tu metodologii jako slovo. Dokážeš definovat, nebo jestli máš nějakou věc, kterou bys takhle jako nazval, že teda říkáš, hele, tak tohle já považuji za metodologii. Protože potom tím pádem ti zbývá, že tu metodologii vlastně nemáš nijak označenou a tím pádem nám nemusíš rozporovat to, že my ji takhle vnímáme a není problém. Ale pokud tam máš něco jiného, tak by mě to zajímalo. No, takhle odpovím na obě věci, že jo. Pokud vy říkáte, že jedna z, a to jsi použil tu slovo, že jo, že vidíš vedle KBSka, vidíš matematiku jako jeden z příkladů správně použité metodologie, tak já s tím nesouhlasím právě a říkám, pak to vidíme jináč. Jak to právě myslíš, správně použité metodologie? Protože jsi říkal, že neznáš jediný dvě, že neznáš jiný než tyhle dvě. No, ale co ty říkáš, co ti myslíš správně použitá? Já říkám, si myslím, že matematika není příkladem metodologie. Ale ty říkáš, proč v tom, teda vždycky v tom slově říkáš správně použitá? Já říkám jenom metodologie. Jestli to ten to správně použitá mě evokuje, že to myslíš na ten svět. Hledit, oni přece používají matematiku a nefunguje to. A já se teď jenom ptám, jestli máš něco jiného, co je metodologie, bez ohledu na to, jestli někdo používá správně, nesprávně, nebo jestli někdo rozumí, nebo nerozumí. Správně nebo ne, jasně, jasně. No ne, jako já, a i ten, protože ty říkáš opakovatelnost ke stejným výsledkům, to je věda a to nemusí být vůbec matematika. To je prostě vědecký přístup, který my jsme si tady v podstatě kauzalistický, který prostě například rozved Descartes a mně se právě líbilo to, kdy mu oponoval Komenský, kdy říkal, to, že docházíme dohodnutými pravidly ke stejnému výsledku a nezapojujeme tam srdce a intuici, tak je právě problém a já právě v tomhle vidím ten problém. Takže já si právě myslím, že metodologie by měla spíš než jasná, tvrdá pravidla, které když použiješ, tak dojdeš ke stejnému výsledku, tak by měla právě zahrnovat nebo obsahovat i ty atributy, jako, který nejsou měřitelný, který nejsou opakovatelný každým člověkem, ale že bychom se k ním měli přibližovat. To znamená, že atribut... Já ti asi rozumím, tady totiž mi přijde, že... Ty vlastně, když to používáš v tom životě, tak v té matematice je to jasný, tam říkám stejný výsledek, protože tam máme jasný definiční obory, máme tu přesnost, že už není větší, nenapíšeš prostě tu jedničku jakoby přesnějiš. Jo? Takže proto tam je ten stejný výsledek. Ale samozřejmě v životě, tam je to o dost komplexnější, tam nikdy nebudeš docházet úplně naprosto stejnému výsledku, budeš ho mít podobnej a ty azimuty tam do toho budou vkládat věci, takže
už tě jako chápu, tak tohle zase mě přijde tak samozřejmě, že jsem vůbec, jako mi nenapadlo to jako zmiňovat, takže děkuji ti za to, že to vytahuješ, protože to je přesně, proč já vedu ty diskuze, protože mě to prostě nenapadne, takže děkuji ti za to. A teďkon už je to teda jakoby srozumitelnější, že vlastně ta matematika, když ji použiju, dám ten příklad 1+1, nebo dejme tomu nějakou slovní úlohu, tak když tu slovní úlohu budeš, já nevím, používat, že budeš zkoušet testovat, nebo já nevím, vyvěstit si z karet, nebo co já vím, někdo mu to třeba bude fungovat, někdo se to bude tak dokázat naučit, tak nějak to bude to mít nějakou úspěšnost, ale když prostě vím, že jsou tady nějaké pravidla, které fungují a ty použiju, tak prostě ta úspěšnost bude 100%. Tak to je vlastně to, co tam jako poukazuju, že to, ta 100% úspěšnost pro mě znamená to přibližování se k pravdě. A to neznamená, že v matematice třeba taky člověk jakoby přehlídne, udělá chybu, musí to zreflektovat. A to stejný se bude dít i v té metodologii, jo? Že to neznamená, že když já ji umím, používám, že nebudu dělat chyby. To je další jakoby rovina, která potom jakoby přispívá k tomu, co jsi ty si zmiňoval. A tam jsou potom o to důležitější ty další dílky v té metodologii poznání a tvořivosti. Proto to říkám jako celý, protože pro mě metodologie je slovo, které je používané velmi často a právě já v něm vnímám jenom tu opakovatelnost. Proto jsem ji jako vnímal a proto říkám, že metodologie poznání a tvořivosti, dokonce jsem vymyslel i ten jiný pojem slabiká z života, abych tím jakoby poukázal, že to není jenom to mrtvý metodologie, ale že to je něco víc, co mimochodem obsahuje i ty věci, které ti přijdou důležitý, které přijdou důležitý i mně, proto je tam mám a proto si myslím, že tady to klidně můžeme dojet, že pak bychom se o těch někdy základních prvcích nebo stavebních kamenech mohli bavit. Takže teď jsem to tak nějak jako doufám dostatečně popsal. Jo. Já jako, ne, to je, my furt jenom ladíme slova a termíny, pod, co si za nima vidíme, jo. Čili já si myslím, že tohle by si ani neměl, prostě to je naše vnitřní diskuze, nahrávej to jako pro diskuzi, ale že to asi nikoho nebude zajímat, protože například, jo, jak použiješ nějaký příklad, jako například si použil tu slovní úlohu, jo, čili bychom mohli říct, že slovní úloha je nějaký příklad ze života, který se matematika snaží nějakým způsobem parametrizovat, jo, a s tím už já nesouhlasím, no. Jo, čili prostě kdykoliv použijeme ten příklad, tak já mám pocit, že to přesně není ono, no, ale to je spíš slaďování si těch slov, protože to, co jsi dodal, tak s tím naprosto souhlasím. Jo, že prostě jako mám stejný přístup, nebo líbí se mi to, co říkáš, vlastně. Že jsi to přejmenoval na ten slabikář toho života, protože tam je mnohem víc aplikat, víc věcí, které popisujou ten život, než je matematická slovní úloha, která se vypočítá nějakým konkrétním přesným opakovatelným postupem. Přesně, proto to používám jako metaforu, což znamená, že je každému jasný, že popisujeme jenom takové ty věci. A tady mě přijde, nebo ty věci, které se snažím popsat, a tady mě přijde právě dobrý poukázat, že vlastně tohle to byl příklad té metodologie poznání a tvořivosti v praxi. Kdy vlastně my jsme se bavili, že jo, my jsme předávali nějakou informaci a tady bylo krásný, že vlastně si ani nepopsal, že bys měl za tou metodologií nějaký jiný obraz, jenom vlastně ti šlo o tu mrtvolnost, kterou od začátku souhlasím celou dobu, je to v tom slabikáři, prostě všude to je. Takže si myslím, že tady bylo jako v uvozovkách rezervy na tvý straně, že tam to je vlastně to, co metodologie má přinášet, že vlastně ten čas tady toho slazení může být jako 3 minuty anebo 50 minut, jako teď, a to už je několikátý rozhovor. Jo, kdy podle mýho ta metodologie tady k tomu může pomáhat a tady jsem si napsal i poznámku, že vlastně to totiž taky od tebe trošku cítím a děkuju, že tam vlastně míříš, že ta metodologie není od toho, aby jsme došli k těm nejpřesnějším a nejlepším a skvělým superhumans, já nevím čemu, ale naopak, abychom začali jako u těch chvostů, aby se přestali zabývat úplnýma jako blbostma, který ještě ve výsledku ničí tu naší společnost a pracují pro nepřítele. Jo? Takže ono to není, aby jsme tady byli super, ale ten zbytek, aby se co nejrychlejš vlastně ta Gaussova křivka přesunula někam do normálnějšího stavu. To si myslím, že je ten důležitější průvodní jev. Ale
ať tak či onak, tak všechno to začíná u té metodologie, aspoň v nějaký míře prostě si říct, jo, tohle, ty souhlasíš s třema, já s šesti, jich tam dohromady 12, to nevadí, ale je nějaký začátek a pojďme to testovat v praxi v životě a pak teprve jako můžeme jako revidovat, jo, teď jsem to hodně zjednodušil. Jo, tohle jsme se vrátili okruhem, myslím, že k první diskuzi naší, kdy a já si myslím, že prostě bez těch vyjasňování si těch terminologií, co pod nima myslíme, že bez toho to stejně jakby nepůjde, že já jsem právě říkal, že pak se teprve začnu bavit o té metodologii, respektive o něj i nějakým způsobem hlouběji přemýšlet, abych teď mohl vám dát ucelený svůj představu stavebních kamenů. Jo? Protože dokud já nemám a například stále tvrdím, že nebo mám pocit, že pro mě je teď důležitější vnímat ty stavební kameny naší psychiky a té komunity, kterou jako vytváříme, čili toho egregora, než prvně a pak teprve na základě tohohle z toho, že máme stejné vnímání, se můžeme začít bavit o meteorologii, že to je prostě časově opačný. Ale můžeme to udělat mechanicky, že otevřu tu... Já ti naprosto rozumím a jak jsem ti už jednou říkal, pro mě to je to stejný, takže já budu rád se bavit o čemkoliv budeš chtít, protože to furt zapadá do toho mýho, do té mý terminologie. To je první věc. A druhá věc, že neudělal jsem si poznámku, tak mi to vypadlo, tak to asi není důležitý. Nevím, jestli Nerun se nehlásil, jestli k tomu nechceš něco říct. Ne, nemám. Jenom jestli by se vylovila z paměti ta otázka, samozřejmě on tam někde je, jak padla ta otázka, jak si vysvětlím to, že ve 20. století byla potlačována kvantová teorie. Pamatuju si tu otázku správně? Ano. Jenom, že se pak nad tím jakože zamyslím, tak jsem si to chtěl jenom připomenout, aby mi ta otázka... A to je třeba dobrý si posunout tu přednášky toho Jana Raka, že jo, který tam vlastně jako chodí do té kuchyně a vysvětluje nám ty tlaky a dokonce jako trošku spochybňuje Einsteina, respektive, že to, co Einstein tvrdil jako delší dobu, tak právě jako jedna z možností, jak bojovat proti kvantovej, nebo těm stoupencům kvantové fyziky bylo, že vytahli, najednou začali publikovat a citovat a vytahovat závěry a přístupy Einsteina. Jo? Že on byl vlastně jako užitečný nástroj na to oddálit prostě to téma, jestli newtonovská nebo ta kvantová fyzika. No, přesně tak, ono tady to souvisí s tím, že od roku 1776 francouzská akademie věd přestala přijímat ty přehodnocení na perpetuum mobile a vůbec, že koncept se popisuje, že tady ten technický pokrok je celou dobu potlačovaný, takže tyhle ty linky právě pro ty lidi, kteří už jsou blízko, tak jsou jasně viditelný, kdo zná teorie řízení, tak taky. To je takže... to, kam jsem mířil a kam by mířila i má odpověď na tuhle tu otázku. Jsem rád, že jsi to teď zmínil sám. Je mi to jasný a už jsem si vzpomněl, co jsem chtěl dodat, protože přeci jenom jsme nakousli terminologii, což je další vlastně bod v tom slabikáři života. Jo, takže my už spolu jsme podle mě zmínili tak 6 bodů z toho slabikáře života, který si říkal, že jsou nesmírně důležitý a já ti říkám, no pro mě taky, proto je tam mám, proto bych se o nich rád bavil a formuloval je dál. A k té terminologii, tak jenom jsem chtěl poukázat na to, že to slazování může probíhat způsobem tím, že se tady budeme ze všech stran bavit o nějakém tom jednom slovu, anebo i tak, když ta metodologie funguje, že já si třeba natočím ten světonázor a nakolikrát se na ty slova toho člověka už ani nemusím ptát, eventuálně se poukazují nový slova, které jsou pro toho daného člověka vlastně jako zajímavý a nemá problém s nima jako fungovat. A vlastně dá se to i bez těch jakoby konfrontačních věcí, protože tam není snaha jako ukazovat, že by tam mohlo být něco jinak, ale vlastně navnímávat a zpřesňovat to, co už tam na té zahrádce je, což nenarážím na to, že bychom teď dělali něco špatného, jak si říkal, jako, že to není ani pro lidi. Naopak, já jsem velice rád, že tady to slazování terminologie děláme i že to vlastně je takovýhle jako pinkání, protože na tom se nejvíc jakoby dá ukázat. Na tom i na těch jako méně ideálnější situací, nebo jak to prostě nazvat, aby to bylo. Když tak, aby jsme to posunuli, dohodněme se, protože já třeba mám rád
když píchám do vosího hnízda, nebo když přináším jiný úhly pohledu, který mi třeba ty lidi vyvrátěj, jo, ale že to není, protože jako, když jsem čet to, co tady máš zpracovat, tak já s tím vlastně souhlasím, jo, čili, ale pak v tom okamžiku řeknu, pak už není diskuze, jo, to je takovej jako jeden z, byť ho nemám rád, ale používají ho a je zažitej příklad, že vlastně intelektuál právě jeho hlavní základní svoboda je nesouhlasit, jo, a někdy se to převrhne do toho, že prostě nesouhlasí z principu, jo, ale jako to bych se snažil, se snad umím ovládat, že tohle dělat nebudu, ale že mám rád, když prostě ten, když se na to koukne z jiného úhlu pohledu, takže já bych nemyslím, že nevím, jestli to stihnu do čtvrtka, do příštího týdne nebo tak, ale že teď si dám vnitřní cíl zkoušet jiné stavební kameny, jestli náhodou do té metodologie by se mi nelíbily taky, právě z tohohle toho hlediska, teď nemyslím přímo kvantovýho, ale spíš toho východního oproti tomu západnímu. Přesně, cokoliv, co by ti prostě přišlo i třeba jako jenom z toho tréninkového hlediska, přesně, třeba tak, tohle pojďme jenom na to hodit oko. Pak zabrneme, jasně. Jsou velice vděční. A teď si jenom ještě říkám, když už jsme udělali právě tu práci, tak pojďme to jenom prolítnout, že já bych to okomentoval, jestli ty něco k tomu chceš dokomentovat, protože kdyby to byl jen tak nějaký text, tak bych to asi neřešil, ale ono se to týká té koncepce a to je vlastně úvod té terminologie, že? Jo, vysvětli mi prosím tě, to jsem právě tam nechápal, kdy lidi můžou procházet těma čtyřma druhama té lidské psychiky i během dne. Tam jde o to, že ty, jak jste tam psal to mladí, starý, moudří, to je to rozlišení typ psychiky v koncepci, je podle toho stroje, jaký máš jakoby priority. Tam je, že jo, jak se tomu říká, zvířecí typ psychiky, že seš vlastně podle pudu se orientuješ. Pak máš podle vzorců, vlastně norem. Jasně, pak máš démonská, že vlastně dokážeš potlačit pudy a pak člověčí. Jasně. A ono to je právě, třeba když seš jo, v emocích, no tak se ti ta psychika změní a ty najednou děláš jiný věci, než který bys dělal normálně. Tak to jsou ty změny. A samozřejmě dneska jsou lidi v takových jako různých nastavení, že tam těch, ty stavy se můžou měnit. A to nemyslím tak, jako že by třeba přecházeli jakoby třeba přímo do té démonské nebo tak, ale že ty psychiky jsou i v různý míře se prostě projevují, nebo tak, jak já to vnímám. Že prostě to je taková jako symfonie, harmonie, různě se prolínajících jakoby procesů a ano, dá se to vždycky tak jakoby zjednodušit a to už je to zobecnění, to už je ta matematika do té člověčí nebo jiný psychiky, která to podle mého dostatečně přesně popisuje na to, aby si podle toho mohl jednat a vlastně řídit ty procesy nebo vnímat, ale furt musíme chápat, že to je určitý zjednodušení, ale furt to nejlepší zatím nebo nejpřínosnější, který jsem v tadyhle z té orientaci s lidma viděl. Já jsem to spíš vnímal jako, že typově mi to odpovídá, že jsou lidi a samozřejmě já to říkám jako mladý, ale klidně takový může být samozřejmě i starý člověk, ty čtyři varianty toho, kdy tam nemáš ten dostatek zkušeností, to znamená, že informace, které k tobě přicházejí, tak ty je bereš jako takový. A hnedka na ně reaguješ. A to nemusí být demonsky, zombícky, jo, nebo lidsky, ale že na ně automaticky na ně reaguješ, tvoje tělo na ně nějak reaguje, ať už vnitřně nebo na vnějšek, když to v tom druhém typu, který nemůže člověk mít přirozeně jako mladý kluk, teď myslím třeba, nevím, že puberťák, když tam nemá tu paměť, protože ty informace jsou pro něj furt nový. Když to ten, který už tam tu paměť má a ty informace už na u podobným typu přišlo během 20 let víckrát, a už se párkrát spálil, tak on to dává do té paměti a porovnává to s tou svojí pamětí a nereaguje rychle. Jo? A ten třetí, který tam má tu karanténu a každou informaci projíždí svým antivirem, tak jako to si nemyslím, že se mění prostě snadno ze dne na den nebo z roku na rok. Je to vývojová řada člověka. Přesně tak. Proto to taky nějak nesouvisí se čtyřma typama druhů psychiky a Nerun možná to chtěl dodat nebo nějak doplnit. Ale to jsi tam asi bral, já jsem vnímal ty čtyři systémy, který Veličko ukazuje v tomhle tom, čili bez paměti, paměť. Ne, to já chápu, co popisuješ, jo? Tohle známe a myslím, že jsou tři.
A jenom říkám... Jsou tři základní, respektive ten jeden byl, že on už jako ani nedostává vnitřní informace, že on už jenom vysílá svoje rozhodnutí bez reflexe. Dejme tomu, ale tak jak já to chápu, tak to je prostě úplně něco jiného. To je prostě kombajn a čtyři druhy psychiky jsou týrák. To jsou ale já jsem mluvil o čtyřech systémech právě ve vztahu k tomu egregorovi. Aha, už to chápu. Jo, že jsou lidi, kteří prostě nemají paměť anebo nemají karanténu a ty budou reagovat a přidávat do egregora úplně co jiného, než tak. Ten, který má ten antivir. Já jsem měl tady domněnku, děkuji ti za to, teď už mi to došlo, já jsem si myslel, že vlastně ty jsi to zaměnil, ale ty jsi tady mluvil tady o těch typech a já jsem si udělal domněnku, že mluvíš o čtyřech druhách psychiky, což ta moje reakce je nesmyslná, díky ti za to a Nerun chtěl něco doplnit, tak jenom povídej. Teď teda nevím, jestli do toho nějak nevnesu chaos. Ale s chodou okolností já jsem teď před hodinou četl v DVTR na straně 283 odstaveček, který víceméně popisuje to, o čem teď byla řeč. Já jenom jestli můžu ty čtyři řádky přečíst. Jo. Ono to je teda po slovensky, tak doufám, že to neskomolím. U některých jedinců je hierarchické uspořádání, já to budu možná překládat do češtiny, u některých jedinců je hierarchické uspořádání složek jejich psychiky neměné. Jiní přecházejí z jednoho uspořádání k druhému opakovaně a zvratně, často vícekrát za den. Teď to teda pokračuje dál, což mi utkvělo teď v paměti, když jste to teď vlastně vytáhli, tu otázku, jestli se ten režim psychiky dá během dne jako zmínit. Jo. Teď tady to je černý na bílém, takže asi jo? Jo, ale právě Radek nemluvil o druhách psychiky a právě protože to byla moje chyba, tak teď bych to měl napravit tím, že to řeknu svými slovy, zase nejrychlejší metodologie, podle mého názoru, když mě někdo opravte. Ale Radek mluvil o těch typách, což je skvělý, protože ty já vlastně jsem vůbec v té metodologii nezmínil a souhlasím, že jsou vlastně opravdu důležitý. A to je vlastně přesně, jak říkal, že tam, jak přistupuješ k těm informacím a že to nejefektivnější je, že tam máš vlastně karanténu, což znamená přijde informace, snaží se zařadit do mozaiky, což znamená ne věřit, nevěřit, ale porozumět a eventuálně do který mozaiky to ještě zařadím, protože není problém si budovat těch mozaik víc, ono jich za stolik není, takže žádný problém. A eventuálně nedokážu zařadit, dám do karantény a když vlastně s tím umím takhle už naprogramovaně fungovat, tak já jdu tím životem a on mi hází do cesta věci, kdy vlastně mi to tak jako cinkne, jak se to spojí a tak to tady, tak tady do té mozaiky to je. Eventuálně přijde třeba nějaká další otázka. Takže a tohleto, vlastně když má člověk naučený, tak to se nemění, ale je zajímavý, že mně přijde, že v některých tématech to lidi jsou schopni používat ve větší míře a v jiných tématech v menší nebo vůbec, což je taky jako zajímavý. Ano, souhlas. A je to asi i třeba daný i bublinou sociální, v které jsou. Jo, protože třeba včera jsem se bavil se Švárou, kdy on byl překvapený, jak velmi vzdělaný doktor, který prostě ve spoustě oborů je velice vzdělaný, tak v některých je velmi naivní a měří vládě prostě úplný jako totální nesmysly. Jo? Čili ano, je to asi i odděleno. Jo, jako můj vedoucí nebo šéf ve výzkumáku, tak jako použil krásnou větu. Když si čtu články novinářů, čili informace, že jo, tak jako se mi zdají rozumný a tak dále, akorát nesmím číst článek z oboru, v kterému rozumím. Protože tam najednou vidím takový nesmysly, že mě jímá hrůza, jestli to je unikátní jenom v tom mým oboru, ten článek je prostě blbě jenom proto, že ho napsal nějaký matla, a nebo je to i stejný chyby a stejný fatální omily jsou i v těch jiných článkách, jejich oborech já nerozumím. A to je ono. Jo? Čili může to tak být, no. Jasně. Ne, naopak, je tam prostě tomu tak. A to, když si ale zase člověk potom uvědomí, tak zase se s tím dá lépe pracovat. Už jenom to, že nebude kecat do toho, kde ví, že prostě to neumí nebo nechce používat. To už je jedno. Ale to neznamená, že to nemůžeš dát do karantény a ověřit si to od někoho jiného, že jo? Přesně. No super, tak to jsem rád. Tak tohle je přesně, byl krásný příklad toho lazení, že jo? Tak se to vyměňuje. Domněnka, super, díky, jdeme dál. Tak.
Jo, tady vlastně to další je vlastně narážka na ideologii, kdy já používám slovo ideologie dle terminologie koncepce společné bezpečnosti, kdy vlastně to je třetí priorita řízení a myslí se tam to, co já chápu, to, co by mě podle mého dostatečně stačilo, že vlastně ta koncepce je příliš složitá na to, aby ji mohl pochopit prostě i ta prodavačka, kopačka, uklízečka a tak dál. Proto jsou tady právě ty příběhy, ta ideologie, což může být klidně i ta gnoze jako taková, protože ty znalosti předků na tom byly postavený a eventuálně nějak doplním, to už je jedno. A právě mluvil o tom i Pjakin. A já jsem dřív, mluvím ze své zkušenosti, tu ideologii taky vnímal jako úplně ten červený hadr, když přece oni tady s ní všude ovládají. No, ovládají s ní právě proto, protože ví, že to je nutnost a samozřejmě ovládají to davoelitární paraziti, takže to je parazitický a ničící. Ale to neznamená, že když se na to podívám jako ten nástroj, tak přece nebudu říkat, hele, to je fuj nástroj a já ho nebudu používat, to se tím připravuju o nějaký svůj potenciál. Takže takhle to jakoby vnímám a dalo by se to možná i popsat tou psíkou komunity, eventuálně kulturou a tak dál. Teď už tomu zase, teď jsme se to otočili úplně opačně. Přesně, teď jsem konečně to pochopil. Já to měl vždycky jako ten rudej hadr a proto mě to velice zvedlo. To znamená, že teď už vím, že když ty použiješ tohle ten termín, tak jak, co si pod tím myslíš a souhlasím. Jo, ale zase je to dobrý. Odškrtli jsme si další věc, na které už můžeme teď stavět, protože už ji máme vyčistěnou. Jo, že vlastně oba víme, tohle je nějaký základní kámen. A souhlasím, ano, v tomhle hledisku ta ideologie je přesně jako nástroj, když odvrhneme ty zneužití, tak ano, souhlas. Potřebujeme je a fungujou. Jasně. A je to ano. Ano. Tak. Mm-hmm. Tak, teď koukám vlastně na tu čtyřku a ta trošku souvisí s těma typama, kde já jsem říkal, že se to míchá, protože jsem tam měl ty, psychiky, ale teď už chápu, že tam máš ty typy zpracovávání, ale i tak vlastně nevím, kam tím míříš, i když je to teďko jakoby jasnější, že v podstatě jenom to, co zkusím doplnit je, že tady jako definuješ, že v podstatě tady máme nějakou zase kastu, dejme tomu, nebo někoho, kdo bude mít nějaké schopnosti a dovednosti, což já vlastně vnímám, že tady musí být nějaký kádry, který budou ovládat metodologii poznání a tvořivosti, její součástí je mimo jiné i ten typ nejúčinnější zpracovávání, protože jinak tam být ani nemůžeš a plus těch dalších x jakoby dílečků. Takže takhle to vnímám a ty, jestli to teda chceš okomentovat do toho. Ne, zase naprostý souhlas, protože tím, že předtím jsme si vysvětlili ideologii, tak to je ono. Jo, že vlastně ano, pro některý typy jedinců je to ideologie, čili on to bere jako blok, s kterým prostě ho nemá tendenci je s ním v souladu, žije tu gnozi, snaží se to nějak, ale nemusí jí do detailu rozebírat, ale zase jsou jiné typy, které právě tím, že ji vybudovali a vytvořili z toho nástroj, kterýmu dneska my budeme společně říkat ideologie, tak ho připravili pro ty jiný typy člověka. Takže jako ano, mně se to líbí, protože nám to právě teď doskládává ty věci. Že ty otázky vlastně na sebe navazují a tím, že odstraníme jednu, tak vlastně jsme vysvětlili druhou. Aha. Čili tak. Tak pojďme do projektu další. To jsem ani nečekal, že to bude takhle ideální. No ne, ale to tak je, jo, prostě, jo. Jo, teď to myšlení, jo, jak jsi se ptal na ty typy intuicí a tak dále, tak já to mám právě, mně se líbil ten tvůj příklad, kdy já musím vědomně, nebo musím, rád s tím teď začínám pracovat, že vědomně vypínám mysl při řešení problému. Já jsem to takhle dělal několik, možná 10-15 let, že jsem, když jsem měl nějaký problém, tak já jsem ho neřešil, já jsem ho jako zadal ve smíru, aby mi to přišlo. Jo, takže já na něm nedělám, dokud mi to prostě nepřijde a po těch 10-15 letech, musím to zaklepat, začínám odhalovat, kdy se mi i do toho dostane ego, takže mi to trošku znečiští svým zájmem, takže teď už jako mám občas ty zaznamenávám situace, kdy to umím oddělit a kdy říkám, hele, tohle asi můžeš udělat, protože to není ovlivněný IGEM. Jo? A to je, jenom chci jednu větu doplnit,
A to si myslím, že je taky třeba možná problém, jeden z problémů západního civilizačního okruhu, kdy vlastně my adorujeme, když to nejde, tak přidej. Jo, když něco nejde, tak prostě a ty Američani jsou přesně, ty jsou úplně, jsou vychovávaný k tomu, že když něco nejde, tak prostě on tomu dá 20 hodin a ne 18 a on přesvědčí 3000 lidí, aby to koupili. Jo, a pak vlastně oni jako mají pocit, že vyhráli, že to byl úspěch, ale ve skutečnosti to tak nebylo, že jo, prostě tam na karmu si tak zašpinili, to znamená, že jako odstupuju od toho a nechávám některé věci plynout. Super, tady to mi připomnělo, že se těším, že bychom měli vlastně natočit ten vývoj tvýho světonázoru a pak jsme i říkali, kdybys měl nějaký potom zpětný vazby na mě, ale jinak díky za to sdílení, tohle je super taky příklad vlastně, jak pracovat nebo jak se dá pracovat, že jo, s tím zadáváním problémů a když vlastně ti to přijde, tak mi tam přišla jako myšlenka, někdy se to podle mého popisuje takový ten stav flow, že vlastně to najednou jakoby jede a dějou se ty věci a přesně. Že to člověk, jak říká, to nevymyslíš. A někdy mně přijde, že i takový stavy deja vu jakoby indikujou nějaký jakoby blízký stav flow nebo něco takového. Takže tyhle ty fenomény mám nějak jako spojený, úplně jsem to do detailu nerozklíčoval, pokud byste někdo věděl, jak toho víc využít, jestli jsou tam nějaký další signály, který by se dal zapracovat, určitě se rádi poslechneme. A myslím si, že jsme teda nakonec tadyhle z toho, takže jestli nějaký slova na závěr a myslím si, že teďkon jsme teda připravení na ty vlastně stavební kameny, ano. Ať už stavební kameny, ať už strukturu, ať už cokoliv. A já jenom připomenu, jestli přestaneš sdílet, tak já vlastně nasdílím i takovej ten úvod. Protože já jsem vlastně zamakal, nevím, jestli vidíte. Jo. Že já jsem totiž tady měl spoustu věcí rozházených, tak jsem naházel takhle kolem, tak to je jako v vozovkách v práci, jakože to není zpracovaný, já to ještě přiblížím. A vlastně tady jsem si říkal, že ten slabikář života, nebo respektive ta metodologie poznání a tvořivosti, to ten egregor, jak ty říkáš, tak to vlastně tvořit, tak aby jsme se k tomu vlastně mohli dostat, co jsme teď spolu tu cestu vlastně procházeli s Radkem, tak je vlastně jako setupnout si, uvědomit si tu univerzální pravdu, potom nějakou tu diskuzi, rozhovor, dialog, což tam mám vlastně i v tom slabikáři života. A pak jsem si říkal tady nějaký jako plná funkce řízení, ten první bod, což znamená zjistit stav toho daného nebo každého diskutujícího a kam směřuje, jaký jsou jeho kladný a záporný, nebo jak se tomu říká, silný, slabý stránky. A tak dále, pak se dá pracovat. A plus tady mám metafory, jakožto vlastně nějaký nástroj na jednodušší porozumění, aspoň minimálně do základu. Pak mě tady napadlo, že jsou i základní matoucí rámce, který je taky potřeba si zmínit, eventuálně někde budovat jejich databázy, aby se o tom prostě lidi mohli dozvědět. A vlastně celý se to točí kolem sebereflexe, což taky nevím, jak ji tam jako zapojit, což tady mám další metafory. A teď tady ty typy zpracování informací tam někam přidat a vlastně dneska to úplně to nejhlubší, tak co se dá rozebírat je, že ten duchovní rozvoj je vlastně o takovým loupání cibule a že ta cibule se dá loupat vlastně klidně jako z jedné strany víc a z druhé míň a ten člověk si to nemusí vůbec uvědomovat. Ale důležitý je, aby ten daný člověk chtěl loupat. A nejvíce se setkáváme s tím, že ten člověk vlastně je v oběti, takzvaně. Což znamená, že se omlouvá, vymlouvá, ospravedlňuje, ať už jenom v mysli, nebo i na hlas. Nebo se zaměřuje na spouštěče. Ty jsi to řekl takovým tónem nebo makovým tónem, ty jsi něco udělal, neudělal. Přitom, jestli znáte metodu růž, tak všechno víme, že když se nám spouští emoce, že to je naše. Což znamená, to je to loupání cibule. Nezabývat se, nevymlouvat se. Neřešit ten spouštěč, nebo eventuálně ten se dá nějakým, pokud je nějaký úplný hulvát, jako jsem byl já, že tam určitě se věci dají zlepšit, tak určitě se to tam dá probrat, ale to hlavní je loupat tu cibuli. Takže tohle mi přijdou takový jakoby základní kameny, bez kterých se vlastně vůbec k tomu slabikáři života nedá posunout, respektive dále, pak je to úplně zbytečný. Jo. jenom drobnej, to asi možná můžeme na nějakou jinou diskuzi. Ale se mi tam na ten příklad u těch žen, u té přítelkyně, já se obávám, že jako ženy fungují na jiný módu, no. Že tohle je typický chlapský přístup.
to, co jsi tam měl popsaný a tak dále. A jako já rozhodně nedávám jako měřítko a tak dále, jo, plusy a minusy, protože fungujou, v některých věcech fungujou mnohem líp než naše, jo, že mě se líbil přístup jednou jako myšlenka Pierre Lacheze, kdy on říkal, proč by emoce neměly být stejně hodnot relevantní jako logika. Jo, protože logika vede k nějakým cílům, který můžou být někdy úplně šílený, do kterých by ženská emoce nikdy nepřišla. Jo, kdyby se to dělalo podle emocí. Já ti rozumím, že třeba ženy by to potřebovaly jiným způsobem, nicméně tady si myslím, že to se nevylučuje. To se naopak doplňuje. To prostě vlastně, logika vlastně, bez emocí nemůže fungovat, emoce bez logiky. Ano. Takže proč jsem to vlastně zmiňoval, nebo proč jsem to tady vykresloval, protože tohle je teď nějaký jakoby, pracovní prostor, který si myslím, že už graficky je srozumitelný, máte k němu přístup a je to v podstatě taky nějaká věc, nějaký balík, který si myslím, že je dobrý mít formulovaný, jak jsme si říkali, když budeme chtít mít nějaký ten úvod pro ty elity, nebo pro nějaký ten vzdělávací nebo cokoliv, tak musí to mít nějaký úvod, který podle mě by měl obsahovat v nějaký míře minimálně tyhle ty věci. A samozřejmě jsem otevřený se bavit tomu, co jak a ne. Tohle je jako fakt 5 let tvrdý práce podle mýho z tisíce, dalo by se říct, ty rozhovorů, protože vždycky většinou tak 20 diskuzí, než jednu natočím, protože prostě nikdo není ochotný jít s tou kůží na trh, protože tam ještě nemá toho průšu rozkresanýho. Takže proto jenom jsem to takhle jako zmínil. A budu rád za jakýkoliv podněty. Jo. Ale říkáme, jako jeden z nich je, že si myslím, že je stejně relevantní, sice jako z našeho vnímání mužského je, že, ale není důležitý, co jsi řekl, ale jak jsi to řekl, tak z našeho hlediska je to chlapského výmluva, protože důležitý je, co jsem řekl, ale u žen je to naprosto naopak. A myslím, že to je z jejich hlediska je to stejně důležitý, ale jak to člověk říká, než co říká. Jo, to, že oni to říkají, je pro ně významný a teď je otázka, jak to pojmout. Hele, naprosto ti rozumím a tady bych jenom chtěl poukázat, že v té metodologii je to, no, že my víme, že tenhle typ člověka klade větší důraz na to, jakým způsobem se to říká, než co se říká, takže k tomu přizpůsobujeme ten projev a tak dál, nebo tam půjde ten člověk, nebo tak, jo, že my víme, že s tím se bude pracovat. Což znamená, že já vítám to doplnění, nicméně to není jako, že by to něco rozporovalo, protože já teď pracuji takhle, mluvím k vám, většinou k chlapům, takže tohle je prostě víc sebe nevymáčknu. A to není, že bych to rozporoval, jenom jako, že to doplňuju a že ti naprosto rozumím. A Nerun se hlásil a chtěl to doplnit, jo. Ale klidně dej si poznámku, jestli ještě bys to mě chtěl říct. Potom. Ne, já jsem jenom chtěl, že tohle už tady vlastně bylo zmíněno v tom prvním rozhovoru, že je důležitý ta energie, která se přitom vysílá. Že i tam může samozřejmě hrát obrovskou roli. Určitě, ale já jsem jenom chtěl říct, že proto si myslím, že kdyby tam jedno okýnko bylo, že ty audiovizuální složky informace vedle té textové jsou stejně důležitý. To je jediný, jakože se prostě pracuje i na té audiovizuální, čili energie, s jakou to říkáme, než co říkáme. Jo, protože ty tam tu informaci máš jako z hlediska té textové a jak ji chápeme. Ale že stejným způsobem, když už budeme někomu něco vysvětlovat, tak je třeba vnímat i, jaký převíz do audiovizuální formy informace. Jasně, to znova říkám, že souhlasím, ale když se tady na to podíváme, tak tohle je nějaký jakoby podklad a práce a pak bude nějaký jako otrkávání, pak to bude nějaký výstup a pak teprve přijde jakoby otázka tadyhle z toho, kdy se to bude předělávat do nějakého audiovizuálu, eventuálně nějakého formátu, aby se to předávalo. Jenom jestli to chápu správně. Ne. Že já jsem chtěl říct to, že informace, která je tam napsaná, tak teď nemyslím, jaký budeme prezentovat, ale že je třeba v té védské duchovní tradici, tím, že se ty věci nepsaly, ale říkaly se, tak přirozeně ta informace měla i vrstvu audiovizuální, už jako v základu na to pochopení, ne následně, jo, že teď to vymyslím, napíšu a pak to převedu do audiovizuálu, ale že bychom měli už i v tomhle tom rovnou pracovat v tom, že není primární text. Jo. Samostatný, primární je, ale myslím samostatný.
nebo nejdůležitější? Nebo já si myslím, že ti rozumím, a, ale tak, jak ti rozumím, tak furt nechápu, jak to jakoby souvisí, tohle bude super, že to připravíš a asi tím bárem to nemusíme dál rozebírat. Protože jestli audiovizuální text bude, až se o tom potom budeme bavit, bude jedno video, druhé video, tak jestli to je ten audiovizuál, nebo co to vlastně by mělo být, tak na to se těším, to jsem zvědavý, protože jsem to nedokážu si to možná představit. Jo. Super, tak díky pánové, slova na závěr. Já jsem byl rád, protože jako ten text, jak to vidělo, že měli jsme k tomu vždycky jedna věta a teď ty jsi k tomu měl 3 řádky komentáře a já jsem měl k těm 3 řádkům 4 řádky, že se prostě rozvíjela komentář a ne ten, tak jsme si to teď krásně vyčistili. Mně se to moc líbilo. A to využiju, že vlastně ty jsi asi možná první, kdo opravdu, když jsem mu řekl, hele, tohle jsou výborné podněty, píšu ti to jenom, aby si jako si mohl udělat přípravu, ani mi to neposílej, nech si to na to natáčení, tak ty jsi první, kdo mi napsal, no jasný, to bude skvělý, super, a pak jsme domluvali termín. Ale mám prostě možná i 10 příkladů, kdy mi na to začali odpovídat zpátky, já jsem odpověděl a pak už jsem zjistil, že to ani nemá cenu jako odpovídat, že to prostě jako nikam nevede, že to se prostě nikam nedostane, takže taky zase krásný příklad ze života a nebudete věřit, dokud si to xkrát neskusíte, tak to vaše rozlišení možná neuvidí. Takže Někdy, já to nechci teď aplikovat, jo, aby to byl jako příklad, ale že někdy cítím, jako, ale to je samozřejmě hádka, to nemusíme jenom muž, žena, že důležitější, než co říkám, je mít poslední slovo. Jo? Čili oni je úplně, ta energie, tam cítil tu energii, kdy on musel odpovědět, prostě musel, ten poslední řádek musel být jeho. Jo? Takže to je prostě samozřejmě naprosto zbytečná energie, zbytečná práce, tak souhlas, má to směrovat, jako, ale i nastavení člověka na to musí být, jo? Kdy člověk si musí říct, ano, já jsem teď otevřený k tomu, že když mi něco odpoví, tak já to přijmu jako pozitivní jako světlo, na který budu stavět, protože pak se opravdu i ten komentář najednou změní k tomu pozitivnímu a ne zase, a on k tomu já zase nějaký keci. Jo, v momentě, kdy mám tenhle přístup, tak ten rozhovor končí prostě. Jo. Přesně, a to je ten slabikář života a ne metodologie poznání a tvořivosti, neboli zase jeden z jejich atributů. A nebo ještě nově jsem se snažil, zavádím metaforu duchovní šaulinství. Tak to možná taky v budoucnu více rozvineme. Jo. Tak nevím, máš prostor, bys taky ukecaný, viď, tady si utrhám slovo, to je hrozný. Já bych možná jenom dodal, pro ty, kteří to pak jenom poslouchají a nekoukají, tak by bylo ještě dobrý ten text nejdřív natvrdo přečíst a pak se k němu začít vyjadřovat. Protože ve chvíli, kdy já bych si tohle poslechnul ze záznamu, tak já bych se vlastně neorientoval, protože bych jako vizuálně neviděl ten text. Takže když ho nikdo nepřečet na začátku, tak vlastně nevím, na co se reaguje. Já chápu, že se na tu obrazovku můžu podívat, ale když pak při práci to mám jenom ve sluchátkách, tak vlastně nevím, co na té obrazovce je. A když se to nepřečte, tak to není ideální. Já si myslím, že tohle byl krásný příklad u Svědomí národa, když dělali první rozhovory, tak tam vlastně bylo na stroji jakoby ten zvuk těch otázek, ale nikdo nevěděl, na co ve skutečnosti odpovídají. Pak jim to došlo a začali to tam vlastně číst. Tak to je přesně tady to. Protože ty poznámky byly super, ale ve chvíli, kdy je nemám v té hlavě jako naslyšený, tak vlastně nevím, na co reaguje. Já to teď vím, protože jsem to viděl, ale ten, kdo to poslouchá jenom ze záznamu. Jako ve sluchátkách. Ne, tohle je jiný svět, který mě míjí, že jo, protože já třeba přesně, já si z toho dělám srandu, když to prezentuju, že jo, ale dneska se i český videa se vlastně dabujou z jiného úhlu pohledu, protože ty lidi nemůžou si to pustit na hlas, takže mají prostě, protože jsou někde na hodině třeba, ale sledují nějaký video, tak čtou, co Čech říká, že jo. Ale protože já jsem prostě ten, jako vyznávám prostě tu energii slova, jo, tak jako nesnáším titulky. A naopak, moje limitace je, že já bych text, slyšený text, když nám jde o slova, tak já bych ho nezaznamenal mozek, by mi. Já si to nepamatoval. Já to musím vidět. Ale to je moje stáří, to je klasika, prostě jako jsou, já jsem typický digitální imigrant, že jo, já nejsem habitant, takže jako já musím mít věci napsané. A to je zase další ukázka, nebo klidně, Neru, nezareaguj. Ne, že mě to připomíná to, že když jsem se snažil jakýkoliv text z toho KSB slyšet jako slovně, tak mi to taky nedávalo smysl. Ve chvíli, kdy si teď tu knihu vemu a čty si to,
tak i fakt složitý souvětí, u kterých bych dřív prostě to nechtěl dočítat, protože vůbec nerozumím, proč to musí mít 5 řádků, 1 věta, tak teď, když to vidím a čtu si to s tím vlastním tempem, tak si říkám, no jasně, ale to je sice dlouhý jako týden, ale celý mi to dává smysl. Je to jenom proto, že to vlastně vidím a že to jenom neslyším. Proto nejsem schopen teď ty knihy jako poslouchat, protože to se opravdu člověk musí soustředit. Ale zrovna u takových debat to samozřejmě nepotřebuji vidět. To mi stačí, když to někdo jenom přečte. Ale líbilo se mi, asi by bylo ne celý to přečíst, protože pak to člověk zapomene, ale když se bavíme o první otázce, tak ji přečíst. Jasně. Přesně, no, nebo nějakou tu konkrétní část, že je to dlouhý. A právě Nerum to zmiňoval proto, protože když se člověk někdo poslouchá ve sluchátkách, tak vlastně on má na výběr mezi ničím, anebo aspoň něčím přečtením. Jo? A tady bylo právě krásný, že podle mýho metodologicky nebo principiálně ta tvoje reakce tadyhle s tím doplněním nijak nesouvisela, kromě toho, že se toho tematicky dotýkala a vlastně z nám pozdílel, jak to máš ty. Což není ani špatně, ani dobře, ale metodologicky jakože to byl jakoby odskok v úvozovkách. Pojmenujem a jdeme dál. Nerune, povídej. A to ještě nezmiňuju to, že když se třeba na tebe někdo dívá, tak i to kroucení hlavou je naprosto jasný signál, co vlastně chceš říct, aniž tomu potřebuješ v tu danou chvíli říct. Že taky ztráta informace, když to je jenom v těch sluchátkách, protože člověk nevidí tu reakci toho druhého. Chápu, že nikdo nevidí reakci mojí, ale třeba u Franty to naprosto jasný, když začne kroutit hlavou, kam se míří. Je proto ta informace, proto já říkám ten význam audiovizuálně textová, jo? Je to trojice prostě, jo? Jako je svatý číslo, že trojice, tak si myslím, že i v tomhle to tak je, že informace má být v těch třech rovinách, obraz, no, text. A... Je to komplexnější, ale samozřejmě, jak jsme si řekli, tak některý z obecnění na nějaký jednodušší případy vlastně stačí eventuálně, čím víc jsme slazení, že jo, a pak je i méně slov a méně všeho a tak dál. Ale to už zase dobíháme jenom do popisování jako těch detailů, co jsme si říkali, že necháme na příště a pořádně se do toho opřeme. Tak jo, pánové, děkuju moc za vás čas a budu se ještě na příště. Bárání zdar. Mějte se. Čau. Bárání zdar.